Ahoj, já se vás jenom rychle chtěla uvítat tady u toho videa. Dneska to bude zase vlog a jedeme s tátou a Zolkou na takovej trip na víkend, takže doufám, že se vám bude líbit. Nezapomeňte na odběr, like a komentář, budu za to moc ráda. Já už jsem ready, už jsme zbalený, zrovna vyjíždíme. Užte si video. Takže je už trošku vysvětlo, protože večer. Kolko máme? Už to je neusvědlo. Už je 9.04 a my jsme teďka dorazili do toho kempu, kde budeme. Za chvilku půjdeme odjet autem jakože na to místo, kde bude i stan a tak. Je velice tma, takže budete asi jenom spíše poslouchat, co říkám. No. Ale teďka jsme si chvíli hráli na babu, takže jsme všichni úplně vyřízený teď. Jdeme na záchod si umýt, protože Elča měla vystoupení a my potřebujeme prostě smít něco, co jí kreslí na obličej. Ale doufáme, že to půjde jakože dolů jenom vodou, protože odlučovat žádný jako nemáme, protože to prostě nemáme. Hrozně to slyšela, viď? I don't want it going home. This is so... I want to stay here. Tlač klávesu. Tak, jdeme si to psát. Guten Morgen. Dobrý den. Dobré ráno. Along with all that medicine they giving you just to get you out of bed, but there it's like the air freer, the clouds calm, the hair braided, the pores. Thank you. Jdeme rychle předělat lásky, ale asi tady bude moc blbý světlo, na to bych mu to ukázala. Doufám, že tě nezatáhnu, to musíme jau. Nehybej se. Takový jako update, protože jsem s váma ještě dneska tolik nemluvila. Jsem teďka v autě, protože nemám kde jinde na vás mluvit. Už je 10.08, já vám ukážu, že jsem si dala novou tapetu. Určitě vás to hrozně zajímá, ale my jsme měli k snídani palačinky, to jste viděli, že jsme si dělali palačinky, já jsem měla asi 4, takže jsem se fakt pořádně najedla. A my se každou chvíli začneme připravovat a pojedeme na kolo. Musíme nějak prostě vymyslet, kudy a jak a kolik chceme ujet. Mě to prostě hrozně baví, takovýhle výlety, ať už je to v chatce, v autě, ale prostě ne, že se jede někam jako do hotelu, ale to prostě v chatce, ve stanu, takhle v autě, že si vaříme sami, u ohně jsme, to je prostě... To je hrozný. Ty uši tam jsou úplně takhle. To asi nebudu mít zapnutý. Nike. První kopec, už je nám vedro a kopec byl úplně obrovský, nikdo nevěl, bylo to hodně těžké. Já jsem tak začala to vědět, ale moc mi to nepovedlo. Ale už jdeme dále, to je hrozně hezký. Tak teďka točím na mobil, takže se omlouvám, pokud bude trošku zhoršená kvalita, ale o tu kameru se hrozně bojím, takže... Thank you.
Jedeme, jedeme. Tak, dobrý den, co se si dá dobrého? Kofola teda. Kofola. A co se si objednala k popání? Jak se to jmenuje, tati? Já jsem si objednala složený... Sýr. Sýr. Složený sýr s hranolkem a svečkem. A tato, co jsi si objednal ty? Já jsem si objednal kančí guláš, karnevalský medvěd. A já? Jsem si dala smažený sýr, hranolky a kečup. To znamená úplně to samé, jako si dala tady paní Julinka. Ty jo. Na cíli! Dojeli se domů! Lucí, můžeš vám prosím vyndat Yes? Thank you, my dear! Oh. Pofím. Thanks! Tak jak se cítíte po výletu? Výborně! Jak se cítíš po výletu? Jakože... Ulaveně... Elča už si laduje s mrzlinkou. Jo! Kdo to zkazí, je moula. Kdo to zkazí? Či, chtěli jsme si dát něco dobrého. Julie, co jsi dala? Bílého mrože. Bílého mrože. A Elík si dala? Nějaký sušenky, tyčinky a ještě náramek jsem se koupila. Solené tyčinky. Ty jste, jo? Hej, jste. Tyčka, tyčka. Jdi si prosím tě na svůj judouky. Judouky. A nemám p***ňam, tebe vejde. Prohráli jsme. One who needed saving. Come on, Jouča, pojď jíst. Tady máme vodu, která je na slunku, když jsem nechtěla, aby byla na slunku. Třeba budu trochu přesvícená. Slej. Slej. Je to natočený, jak jsem teď tady flákla úplně bezdůvodně. Taky jsi flákla bezdůvodně. Tak když na mě nikdy ani útočíš. Teď já prostě vím, že na mě když zaútočí, tak se trochu bráním, ne? Vesel chicken with bread. Hej, a dost! Jenko se jde dát ještě polívku, tak vám potom tady řekne, jestli je dobrá nebo ne, protože jde zkoušet tady tu, kterou jsme ještě neměli. Wait. Magie příchuť kuřecí. Jdeme hrát šupíky. Víš co? Jsi pětomací. Ty jako zavřeš, jo? No jasný. Ty si děláš hrdel?
Dobré ráno. Uvidíme, jestli půjdeme na kola nebo ne, protože už má kašlíka a Elenka rýmičku. Tak Elenka už nám vaří snídaní. Co nám vaříš dobrýho, Eli? Palačinky. Palačinky. Vy to zase mi úplně vymyslela. Tak ten už si nechal vlastně transportéra jako osobáka. A koukejte, jo. Prodal Superba a koupil si moje třinu. Palačka. S náplní šláčky. Tak my jsme na cestě jen za jídlem, viď? Většinou se tady snaží držet sama, protože já držím kameru, ale jsme furt v kempu, už jsme dobali celý, protože se trošku změnili plány, dojedeme někam na nějaký, nevím, jestli to je skatepark, ale prostě nějak tam děti můžou bnout, takže pro Elču jako dělaný. A vyjíždíme až kolem jedný, takže nejdřív si jdeme tady do bufetu, co je tady v tom našem kempu, si dát nějaký malý jídlo. My jsme teďka přijeli na místo. Krásně se jelo, do kopce. Před cestou jakože někam, jeli jenom z kopce. A teďka sem jsme jeli na rovině nebo do kopce. Tady v pohádkový stole. To je tady mega super. Hlavně, pozor. Tady je úplně změna barev. Je tady super. Pořádně zatleskej. Dělaj, Luca. Cože? Děláš ty. Ne, já fakt ne. Jsme v cíli, bylo to super, je vedro, svítí slunko neskutečně. Kolem čtvrtý jsme měli v plánu jet domů, a víte kolik je? Půl šestý. A my jsme teprve dojeli sem, prostě jenom nasedneme, naložím kola a jedem dom. Ale bylo to fakt hrozně super, cestou jsme se stavili v pohádkovém statku. Já jsem natočila hodně záběrů o tam teď. Protože tam bylo fakt úplně nádherný. Bylo tam prostě zabavení pro ty malé děti, měli jsme tam hledat jako obrázky, které nakreslej. Bylo to fakt hrozně hezky udělaný. Takže kdybyste někdy jeli na kole, nevěděli, kde se stavět, tak určitě zajděte do pohádkového statku, protože tam to bylo fakt superový. Furt mi tady do toho řvou.